To byly dvě krásné rány, ty vole. Ty vole, mi nevím, jenom mi dva kámo, ty vole, víš co. Vůbec. Hajzle. Kurva, už se nestihl vůbec nic. Když jsme tady byli všichni čtyři, vole, tak už jsme je tam vyrašovali, ty vole. Ne, ne, ty musíme jít ve dvou. Boha, jo. Ale jenom dobrotovník, co bych potřeboval. Jak full? Jo, ne, dobrokovnice, já jsem to dělal. To bude tohle. Tohle chci. Tak. Lepší baťo. Bude do tohohle tady jako nejsou náboje, nechcete říct. Ty krávo. To se mi líbí, ale nejsou do toho náboje. Bude. Kurva ne, teď mám dva samopaly. Ty vole, tomhle se nevyznám, ty vole, to mě sere. To mě hodně sere, hoši, tohle. Prděle. Out of aimu, vole. Já mám tu brokovnici, no. No, teď budu na blízko, no. Jo, tak jakoby... Jako dík, no. Ale představuju si pod slovem dobré něco trošku jinýho. Myslím si, že to není úplně ono. Mám ty shieldy nějaký? Nemám, ty vole, nikde žádný shieldy. Ty vole, ale mám tady nějaký úplně... raketomety, tak to jo. Doufám, že na ně nezapomenu při fightu, ty vole, když se může uhodit. Co je, máš pro mě něco? No, já si myslím, děkuju. Kurva, ale... Jo, takhle, tady, už to vidím. To na mě musel koukat tak na debila, vole, jak mi to trvalo. Ale tak já za to nemůžu, no. To je prostě... Musím se s tím zžít. Kolik je lidí? 21, jo. To jde. Metky. Protože já si nemůžu vzít ten metky. Já bych potřeboval něco vyhodit totiž. Je to třeba tohle. Drop, tam jdu si vzít metky, nemůžu jo. Jedu, jestli tohle. Já to nechápu.
To je 19 lidí, kde se nacházejí, neřekni. No tady v těch druhý polovině toho kruhu, no. Už to vidím. Ty vole, já brdel, ne? No. Když mi něco říká, že ten jenom ležel na zemi mrtvej, ty vole. A já úplně jak machr, vole, jsem si ho zabil. A teď bych si mohl vzít nějakou tu pušku, ale tady žádná teď nebude, co? Jsem do ní získal náboje, podle mě. Jo, vidím. Ještě dáme další. To je na hovno, že nemám nic na tu dálku, no. Jdu do helikoptéry, kurvy. Ale 17 lidí, ty vole. Dost, ale... Ty vole, jsou tam dva, pojď, dělej. To přesně naopak, ty vole, jsme tam zase nechali my, ty vole, jedva. Jsme tady ušit, vidíš. Po nás letěla snipa. Dík. Demen. Pojď dolů. Ty vole, co se to děje? Co je? To byl zalak. Počkej, já se chci schovat, co se to děje? To ti jebe! Bylo. Tak jo, hoši, mám někde, co ten modrej náš tam, vole. No ty vole, to není vtipný, to ty vole, fakt nevěděl, co se to děje, kámo. Ty krávo, to jde do prdele. Ty vole, dobře. Tu krávo. Náboje do tohohle bych docela potřeboval, ale očividně tady nikdo nenajdu. No nevadí.
Ale měli bychom jít asi do zóny, ještě bych jako tak nějak jako, co je? Tyhle brácho. Apologize. Ale už bych vážně potřeboval ty náboje a padat do píče. Tyhle tady nejsou prostě do tohohle náboje nikde. Ammo full, vole. Ammo full, vole. Ježiš, to za zbraň. No, budíš, no. Jdeme do hajzlu, zóna. Ne, na zónu ne, to by bylo trapný. Jsou mnudí, ty vole, my už jsme jenom dva, jo? Do prdele. Takový dvě ztráty. 8 lidí, no to nevím, no. To já mám 5 kg, jo. Ha! Kde jsem je vzal, proboha. Nicméně dobrý, ale jsme v zóně, nějak bych to nepřeháněl, brácho. Já se dám dokupy. Nedám, jo, jo, dám, dobrý. Aspoň trošku teda. No, ještě dělej s tím machry, no. Jo, počkej. Co je tohle? Co to je tohle? Mi to přijde jako náboje, ale... Co je? To 8 lidí je moc ještě, ty vole. Do zóny nebudeme muset jít, vole. Co je, kde? To je za blbost ty náboje, ale. Kurá o životy jsem přišel, kde? Tady prostě do tohohle náboje. Zóna! Tohle náboje prostě nesežený. No jako když si to dáme, tak asi omdlím, ty vole. Tak dva vojně rajení poslední, ty vole. No a jsme v hajzlu. No tak zajeb je, kámo, a ti věřím. On je fakt zajebal, jo. Ty vole, to je bůh, kámo. Nebo nezajebal? Jo, on je jenom takhle, aha. Tady dole. Dostal za shield. Dostal. To je taky. Tyba je nahitovaný, toho musí undat ještě. Kudo ten frajer. Zvedačky, dělej, brácho. Dobře. Healing. Dělej healing, pořádný healing to chce. Ještě. Šup. Šupi to. Šup. Další healing. Tak. Nabijem.
takhle seber, tak. Stejně tady nemám náboje do toho, co potřebuju. Čtyři life, tyvo. A teď nevím, jako, jestli jsou čtyři jako ještě dva proti nám a my dva. A nebo prostě my dva a čtyři naživu proti nám. Mám pocit, že tady spad granát, ale to mám hodu vlastně. Troška bych tak potřeboval shield, aby byl tak spokojený a klidný, kdybych měl shield. Co je? Oh. Jeden dole. Ne. Kámo, co je? Víc jsem toho jednoho undal.